Vítám vás u dalšího videa, ve kterém si představíme horkou novinku v našem portfoliu v oblasti chytré domácnosti. Tak pojďme na to! Tou horkou novinkou, o které dnes budeme mluvit, je značka Moez. Přední výrobce prvků pro chytrou domácnost. Co vlastně taková chytrá domácnost znamená? Je to, kdy chceme ovládat například žaluzie, světla, spotřebu energie, spotřebu tepla. To znamená, že přiškrtíme hlavici, aby jsme tolik netopili, ušetříme pak za plyn, za elektriku, teoreticky i za vodu. Můžeme samozřejmě simulovat i opuštěnou domácnost. To znamená, že třeba nejsme doma, ale chceme, aby domácnost vypadala, že tam někdo je, aby zloději neměli šanci nebo tendenci jít nás vyloupit. Co vlastně k tomu všemu potřebujeme? Primárně to je vlastně nějaký hub, ten už se skládá buď s lanovým vstupem nebo nějaký menší bez lanového vstupu, a nebo například i přímo z infra ovládáním pro klimatizaci, televizi a tak dále. Všechno můžeme simulovat. To znamená, že vlastně my můžeme například, i když odjedeme pryč z domu, můžeme si zapnout na dálku televizi, aby jsme právě simulovali, že někdo tam například je. Ale můžeme mít i klasický detektor kouře, nějaký detektor zaplavení, pyrko, teoreticky jako nějaká bezpečnost, když někdo k nám přijde, dá nám to alarm notifikaci do aplikace. Máme k tomu i celkem slušné displeje, menším provedení ve větším provedení. Ty displeje slouží i zároveň jako huby. To znamená, že potom nepotřebuju tyto krabičky, ale vše řídím přes tento displej. A nebo tento displej může fungovat jenom prostě jako nějaký srdce fungování a ovládání veškerých prvků, který máme. Pak tady máme spoustu teda těch hlavic, které samozřejmě je možnost ovládat jak přes aplikaci, tak znova zase přes tento displej. Každá hlavice má nějakou svoji funkci. Navíc některé hlavice dokážou sbírat i vlastně diagram vývoje teploty, poklesy teploty. Pak tady máme bezdrátová tlačítka, která jsou na baterku, která se dají přenášet kamkoliv. Pak tady máme nějaké stmívače přímo takhle na kaučkovou krabičku na předělání a můžeme zesvětlovat, stmavovat, popřípadně vypínat, zapínat světla. Samozřejmostí je i ovládání samostatných světel, bodových světel nebo takovýchto stropních světel. Ty můžeme mít připojený jak přes takovouhle krabičku, zase hub, respektive ústřednu, řekněme, nebo bránu, tak je možnost připojení přes Wi-Fi nebo přes Bluetooth. Když to máme přes Bluetooth, je potřeba primárně vždycky nějaký ten hub mít. Když máme řešení přes Wi-Fi, tak stačí jenom naše Wi-Fi, kterou používáme doma k mobilnímu telefonu, a není potřeba zase nějaká tato ústředna, respektive brána. Pak tu máme nějaký magnetický kontakt, může být na dveře, na okna, na cokoliv, co se naotevírá, popřípadně někomu může zlobit lednice, jako u nás doma, dáte si tam kontakt a v tu chvíli víte, že lednice se vám otevře a můžete jít v klidu zavřít a neběží vám celou noc otevřená. Ale k čemu třeba právě ten magnetický kontakt ve srovnání, respektive ve spolupráci s hlavicí, může sloužit? To znamená, že když vy otevřete okna, tak v tu chvíli hlavice se může bez problémů vypnout všechny v té dané místnosti. To znamená, že šetříte vlastně v tu chvíli, kdy větráte, šetříte i tu energii, kdy vlastně nemusíte topit. Takže přijít dokáže k tomu okamžitému vypnutí a nemusíte čekat, až ta hlavice sama zjistí, že kleslo o 5 stupňů například teplota v místnosti, a pak se teprve vypne, což už může být pozdě a vy potom vlastně zbytečně topíte takzvaně pámu do oken, což je samozřejmě škoda. Pak tu máme nějaký senzory vlhkosti na baterku, pak tady máme krásný malý displej, který je zase senzor vlhkosti, ale už to mám s nějakým digitálním zobrazením, a samozřejmě vidím zde i teplotu, kterou já si můžu přenosit kam chci. Většina těch komponentů, takhle co je, menších je na baterii, takže jsou jednoduše přenositelné. Samozřejmě potom zde máme i chytré zásuvky, jak jsem říkal, na nějaké měření energie, spotřeby elektriky, popřípadně můžeme jenom to mít jako chytrou zásuvku, že chceme zapínat, vypínat na dálku nějaké věci, lampičku, cokoliv, to není problém v rámci toho ovládání.
A samozřejmě my jsme schopni i díky takovýmto malinkým krabičkám, relátkům, spínačům, dimrům, jakkoliv mají určitou funkci, tak je můžeme schovat za klasický vypínač a tím pádem z obyčejného vypínače, co máme už v domácnosti, můžeme potom udělat vlastně inteligentní ovládání, ať už podle nějaký šablony časový, že se nám světlo rozsvící zasíná, tak i na dálku ho můžeme zhasnout. Což se častokrát stává, aspoň u nás, když se jede na dovolenou, že se všechno povypíná, tohle jenom, že všichni spěchají, pes, děti, hodíme věci do auta, letíme, odjíždíme pryč a najednou zjistím, že jsem, ježišmarja, já jsem tamhle možná nevypnul ještě večer, nebo ráno televizi, nevypnul jsem světla, když jsme odcházeli a díky tomu, že vlastně mám chytrou domácnost, tak jsem schopen si na dálku ověřit, jestli jsem to opravdu vypnul nebo ne, což je třeba přes ty vypínače bezproblémové řešení. Samozřejmě k tomu potřebujete i nějaký termostat, což se týká ovládání teploty, což zase máme jak pro klasické radiátory, respektive pro ovládání třeba plynového kotle, tak můžete ovládat i elektrické topení v podlaze. Jsou ty termostaty víceméně stejné, jenom se liší vlastně tou sondou, která se připojuje do těch termostatů zvlášť. A co je to nejdůležitější, tak je vlastně nějaká aplikace. Za mě existují tři aplikace. Aplikace Moes, což je vlastně ta značka, kterou používáme. Pak je aplikace Tuya a pak je aplikace Smart Life. Všechny tři aplikace jsou nějakým způsobem otevřené, ale asi ta nejefektivnější pro nás, nejpoužívanější je ten Smart Life, která dokáže i fungovat v rámci nějaké jazykové mutace a je schopná se přeložit i do češtiny. To znamená, že produkty, které přidáváte, se vám chovají prostě jako kdyby jste byl v českém prostředí. Takže to je víceméně k té chytré domácnosti takhle zjednodušeně rychle. Samozřejmě těch prvků je mnohonásobně víc, protože každá situace vyžaduje nějaký jiný prvek nebo kombinace nějakých prvků. A to je potřeba vždycky zapřemýšlet, co je potřeba, co není. Někde vám můžou stačit klasický pirka, který vám třeba rozsvítí světlo, takový to klasický, když máte světlo, přijdete někam, rozsvítí se a za pochvilce zhasne. Někde to stačí, někde ne. Někde zase můžete mít detektory přítomnosti, to znamená, že ten detektor pozná, že jste v té místnosti stále. I když se moc nehejbete, tak furt vám drží to světlo například rozsvícený, dokud se s tím místnostně zbudete a neodejdete. To jsou právě ty prvky, o kterém jsem mluvil, že je důležité vlastně už na začátku si říct, co chceme v těch daných situacích dělat. Co se týče potom u těch hubů a toho základního připojení, což jsem zde už trošku načal, tak to je připojení přes buď protokol Zigbee, nebo přes Wi-Fi, nebo přes Bluetooth. Asi tři nejrozšířenější nějaké bezdrátové přenosy. Asi nejdůležitější rozbor je, kdy použít Wi-Fi, kdy použít Zigbee, nebo jaký mezi nimi je rozdíl. To Wi-Fi řešení je jasný, to prostě máte na Wi-Fi telefon, na Wi-Fi televizi, všechno, takže je to to nejjednodušší řešení, kde teoreticky nepotřebuji ani žádné tyhle ty huby, brány, ústředny, jakkoliv to můžeme nazvat. A připojíme to rovnou přes tu aplikaci, kde jsme zaregistrovaní a přihlásíme tam vlastně jakoukoliv třeba Wi-Fi, tady vlastně označení na té hlavici, je napsáno Wi-Fi, takže vím, že hub nepotřebuji a můžu si připojit ten radiátor přímo do té aplikace díky mý Wi-Fi, kterou mám já doma nebo ve firmě nebo kdekoliv jsme. Wi-Fi je fajn, ale v případě, že pak ovládáte několik radiátorů, několik zásuvek, několik světel, v tu chvíli si zahlcujete vaši síť extrémním způsobem a může dojít potom, že když podíváte na televizi přes Wi-Fi nebo něco, já nevím, posíláte, stahujete, že ta rychlost té síť bude extrémně pomalá, než jste byli zvyklí. A v tom je nevýhoda té Wi-Fi, že vám to potom nějakým způsobem takzvaně jakoby zaseká tu síť, udělá nějakou větší latenci, takže všechno je pomalejší. A samozřejmě cokoliv, co je na Wi-Fi a je bezdrátové, tak v tu chvíli ten odběr je několikanásobnější. To znamená, že ty baterky, co v tom jsou, měníte o dost rychleji než třeba v tom Zigbee, o kterém budu povídat následně, protože vlastně ta Wi-Fi je immerware prostě propojená a furt si kontroluje ten signál, což samozřejmě je dobře, aby to nevypadlo, ta komunikace, nicméně to vybíjení je fakt extrémně velký. Takže zase člověk musí přemýšlet,
jak často vím, že budu ty dané věci používat a podle toho usoudím, jak se mi budou vyjet baterie. To je k Wi-Fi. Ještě ta Wi-Fi má kratší dosah než to Zigbee. A teď pojďme se podívat na to Zigbee, k čemu potřebujeme vždycky tyto huby nebo brány. Zigbee je vlastně vytvořený nějaký univerzální protokol, který má delší vzdálenost o něco než Wi-Fi. Je o dost úspornější na energii, protože vlastně nekomunikuje pořád jako Wi-Fi, ale jakoby v sekvencích. Tím pádem uspoříte spoustu času. To samozřejmě ten přenos Zigbee nějakým způsobem zabezpečený celkem slušně. Ne, že by Wi-Fi nebyla, ale to Zigbee, jak je jakoby daný na ty určitý produkty, tak je to jasně daný. U toho Zigbee je ještě jedna velká výhoda a to je, že vlastně ty komponenty, co jsou, které komponenty jsou napájené nějakou voltáží, to už jedno, jestli to je tady zásuvka na 230 nebo vypínač, nebo tady micro USBčko nebo USB-Cčko, tak to jsou všechno opakovače a to Zigbee vlastně vytváří mezi těma komponentama takovou meshovou síť. To znamená, že si ten signál předávají a tím pádem vy jste schopný pokryt celý barák v vozovkách bez nějakých dalších jakoby hubů nebo opakovačů, protože opakovač sám o sobě je prostě nějaký takovýhle vypínač, nějaký takovýhle termostat, teoreticky takovýhle relátko, světlo na elektriku. Všechno tohle to jsou opakovače vlastně toho signálu, což u Wi-Fi nemáte. U Wi-Fi to zase musíte řešit buď, ano, taky jsou meshové věci, ale to už jsou produkty, které musíte kupovat dál. Jsou to routery, který zase musí kupovat rozšiřování ty Wi-Fi, když to u toho Zigbee je to extrémní výhoda, že vlastně celý ten systém jako jeden udělá takovou houbu, když to řeknu, signální a v tu chvíli vlastně máte všechno pokrytý bezproblémově. Ale jak říkám, jsou to produkty, které jsou nějakým způsobem napájený ze sítě, ne bateriový. Bateriový produkty nikdy neopakují signál v rámci toho Zigbee. Tak, já doufám, že jsem trošku seznámil nebo rozdíl ukázal mezi Wi-Fi a Zigbee. Představil nám pár těch komponentů, samozřejmě kdybych tady měl představit úplně všechno, co máme na skladě, tak se stají, za mě to ani pořádně nevejde. Vše najdete na našich stránkách a v případě, že vás to zajímá, budeme rádi, když nás budete dole odebírat a podíváte se na naše webové stránky.